Ahoj, já jsem Luboš Račanský a ve volném čase vedu kroužek programování na základní škole v Louňovicích pod Blaníkem, když covid dovolí, což teda za poslední 2 roky moc nedovolil. Nicméně o tom kroužku jsem tady hovořil a dneska bych chtěl mluvit o tom, co tam děláme s dětmi bez počítačů. Nebojte, nebudu tady mluvit o děrných štících, protože jednak jsem je nezažil a jednak je ani neumím. Já se snažím používat aktivity bez počítačů proto, abych se mohl soustředit na nějakou věc, kterou chci vyzkoušet. A ty počítače nás hrozně rozptylují. Na poslední hodině jsem měl druháky a je půlhodinová akce na to, aby se přihlásili na počítač, otevřeli prohlížeč a napsali tam studio.code.org/join. Takže se pak nemůžeme soustředit na tu věc, co chci probrat. A co tam dělám? Jako první věc, co se vám může naskytnout, je, že byste chtěli naučit převádět desítkovou soustavu do dvojkový. Na to je spoustu pěkných cvičení. Ostatně tam, kde vy už tady spousta z vás má děti, tak tam, kde mají hejného matematiku, tak tam už to stejně znají, protože tam mají pohádkou zemi bilant, kde se platí A groši, B groši, C groši, takže tam to děti se naučí na malém stupni tyhle převody. Základním schopností programátora je rozpoznávání vzorců opakování. To se dá trénovat na čemkoliv, čeho máte hodně, je to barevný a můžete trénovat řady. Můžete trénovat i na různých geometrických tvarech, které si najdete na internetu, je toho kopa, například i tady. Prostě opakování, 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 aby děti našly, že se to opakuje. Tohle je moc pěkná úloha, tam byl se vzorec opakování na ciferníku hodin. Doplňkové tady bylo, že převáděli analogové hodiny do digitálních, tam mě to velmi překvapilo, jak ta úloha je pro ně obtížná. Nevyčerpatelnou studnicí úloh jsou IQ testy, ať už si o nich myslíte cokoliv, tak ty jednotlivé úlohy jsou moc pěkné na to, abyste v nich našli něco, co se tam opakuje a proč to máte vybrat. Dnešním trendem v programování pro děti jsou bloková schémata, ale nemusíte se omezit jen na počítač, můžete to vzít i na papír. Tady jedna úloha je taková, že jsem si vzal nějaký rozhodovací diagram, děti si vylosovali kartu a pak si tady oddebagovali nějaký kroky, aby vlastně viděli, co to dělá. Zase, děti se poměrně rychle naučí se skupovat za sebe bloky krok, ale trvá jim, než pochopí zase tu míru abstrakce, opakuj třikrát, opakuj než. Takže jsem vzal takovýhle bludiště, připravil jsem si nějaký bloky, nastřihal je, dal jim to před sebe a měli vybrat ten, který jim dokáže bludiště projít. A mohli si to odkrokovat s tím panáčkem z Lega. Představivosti se mezi nekladou, můžete krokovat na šachovnici kdekoliv. A teďka už se dostáváme k datovým strukturám a algoritmům. Tohle je úloha na to, jak počítače udrží zobrazování obrazu, že to není tupě co pixel to bit, ale že tam dochází i k nějaké kompresi a jsou na to takováhle pěkná cvičení. Tady zrovna vidíme ten zápis, že teda máme jeden bílej pixel, 3 černý, 1 bílej, místo toho, abychom psali bílej, černý, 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 bílej. Hnedka máme, ušetřili jsme dva bity. Jo? To samé zase tady třeba tenhle řádek zajímavý. 0 bílej, 1 černý, 3 bílý, 1 černý. Tady ta komprese nebyla tak výrazná. No. Analogicky je to s kompresí textu. Tady to má teda ještě pro český žáky tu výhodu, že se tam naučí trošku i anglicky. No zase nějaký úlohy dostupný volně na internetu. Ne, neboj. Druhá třída to udělá. Můžeme si to pak probrat, tady uděláme si třeba cvičení u přestávce. Tady jsme nehráli, nevykládali pasiánc, ani nehráli pokr. Naopak, tady ta úloha byla, se soustředí na detekci a korekci chyb. My jsme si sestavili nějakou matici, pak jsem odešel za dveře a děti měli otočit jednu kartu a já jsem pak kouzelnickým trikem ukázal, která to byla. Vlastně nevím, jestli se někdo zeptal nebo někoho napadlo otočit ty karty dvě, moc by mě to potěšilo, ale myslím, že takhle daleko jsme se ještě nedostali. Obdobný tyhle kontrolní mechanismy jsou i u čárového kódu, opět zase tady nějaká úloha, kde můžeme dětem ukázat, jak se sestavuje kontrolní číslice, k čemu je to dobrý, zase aktivita bez počítače. Třídění, tohle je taky moc pěkný. Nakreslíte si křídou na parkoviště nebo si nakreslíte na plátno a pak znovu ho používáte. Děti představují jednotlivá čísla a v každém tom chlívečku se porovnají a probublají až do konce a na konci dokážete kouzelnickým trikem, že se teda se třídili podle velikosti.
obligátní šifrování, Cezarova šifra, tady jsem si vzal nějaký diagram z Wikipedie, najdete pak i jinde. Tak, úvod do teorie grafů, i když tomu takhle dětem říkat nebudete, jo, tady je nějaký městečko Blátov, všude je bláto, nemusíte se nikdo dostat k baráku a potřebujete, já nevím, dostat tam pošťáka, takže obslužte vesnici tak, aby se pošťák všude dostal a starosta ušetřil co nejvíc kamene. Jo, tak moc pěkně se s tím dá pracovat. Tak, bobřík informatiky, je to taková informatická olympiáda, tak jako je v matematice, tak je i teďka v informatice. Z té já jsem čerpal často, dělal jsem to vždycky tak, že jsem si něco vyzobával, tisknul a složitě to vytahoval. Od letošního roku, záslužný, můžete si připravit své vlastní sestavy a ty s dětma používat a trénovat. Jo? Těch úloh a druhů je tam nepřeberné množství. Větší. Děkuji. Tak, tady jsem doplnil na podnět Martina Javorka, který doporučuji sledovat na Twitteru, tak existuje, teďka bude na podzim aktivita Code Week, kde se dětem můžete v jeden den nebo jedno odpoledne předat nějaké znalosti a nadšení pro IT, tak Google má nějakou sadu aktivit, která vám vystrčí na 1 až 2 hodiny, abyste ty děti zabavili bez počítače, je tam velká sada, některé věci se tam překryvají, to, co už jsem vám ukazoval, a je to připravený jak sešit pro děti, tak sešit pro toho učitele, je to metodicky zpracovaný, můžete použít, kdybyste se letos chtěl někdo připravovat Code Week. Tak, elektrotechnická stavebnice Bofin nebo nějaký čínský klony. Já nejsem kovaný v elektrotechnice, byť tu elektrotechnickou školu mám vystudovanou. Sáhnul jsem po knize Martina Malého Hradla Volty jednočipy, můžu velmi doporučit. Kniha je k dispozici v elektronické podobě zdarma, nebo tištěně si můžete zakoupit. Já jsem si na základě toho připravil na několik hodin takový program, kde dětem vysvětlím vodiče, nevodiče, polovodiče, začíná se diodou. Když jsem se tímhle chlubil, tak jsem hnedka dostal čočku od puristů, jak to, že tady není rezistor. Tak když tu součástku rozeberete, tak on tam ten rezistor je, akorát není vyveden na tu horní desku, anebo tam není ani schematicky zobrazený. Asi se z nějakých didaktických důvodů rozhodli to tak nakreslit. Jak říkám, my jsme kroužek programování a robotiky, ne elektrotechniky, takže mě to nepobuřuje. Tak, tohle další, když máme teda diodu, tak samozřejmě transistor. Zase můžeme vysvětlit, ukázat. Když už jsme uspínání, tak relé. Z relé mám trošku problém v tom, že tady spínací napětí této součástky je 12 až 24 V, což je teda výrazně vyšší napětí, než bývá ten bofin, kde se pohybujeme u 3 nebo 6 V. No a taky by vlastně bylo zajímavé jednou si na tom kroužku sestavit vlastní relé jako samodoma. No a tohle je úloha, která neukazuje IT jako takový, ale je to, mělo by to ukázat důležitost komunikace. A zase tříčlenné družstvo, jeden je pozorovatel, vidí tuhle součástku z Legas Heavy nebo co to je, pak je spojka, která nevidí součástku a jde za stavitelem, nevidí, co stavitel staví, ale říká mu, jak to má vypadat. A pak vlastně co vznikne. A je to taková obdoba tiché pošty a ukazuje aspekt, že programování není jenom o těch hard skills. Tak a teďka se dostávám k poslední věci, a to je Turingovský kompletní mechanický počítač, to Turing Tumble. Už to tady někdo o přestávce okukoval. V kroužku to nepoužívám, protože to není věc na 5 až 10 minut, ale potřebujete si k tomu tak hodinku sednout, aspoň v kuse. A navíc tahle věc stojí 70 euro, což si myslím, že se furt vyplatí, ale potřebuji, aby u toho byli 1 až 2 lidi a zase bych jim musel kupovat víc kusů, takže trénujeme zatím jenom se synem. A tady jsem si připravil takovou jednu úlohu, kterou vám ukážu. Když neuvidíte, tak o přestávce se pak můžete podívat. Tady nějakým způsobem sčítáme jedničku, máme tady ukázané registry. Teďka nám to ukazuje 1, přičtem 2 a pokaždý, když to zrovna není nakřivo a nezasekne se nám to tady gravitací, tak nám to tady přičítá, dokonce je tam pak i registr přetečení a to je ta součástka, která to dělá Turingovsky kompletní. Tak, to je vše. Děkuji za pozornost.